Dobrý den, vážení sběratelé historických zbraní do roku 1890. Dneska bych vám chtěl ukázat historickou zbraň, pušku Martiny Henry, ráže 577-450. Je to zbraň na černý prach a existují varianty jednak pěchotní pušky, ale tahle je vlastně jezdecká karabina. Nejdřív bych vám chtěl ukázat rozdíl mezi jezdeckou karabinou a tělostřeleckou karabinou. V roce 1871 v Anglii zavedli novou pušku Martiny Henry. Má vlastně tady tenhle ten odklopný závěr. Když to odklopíme, otevřeme si tu nábojovou komoru. A tím pádem nám dojde, že jo, tady strčíme náboj bohužel ještě nemám, abych je ukázal, ale až je seženu, tak je ukážu. Takhle je to vlastně nabito, strčili jsme tam, že jo, předtím náboj, teď je to nabito a zmáčkneme a tady tenhle ten indikátor nám ukazuje nabití a když to zmáčkneme, tak se vám vrátí do vybité polohy. Vybitá poloha je tady vpravo, předtím, když to bylo trošku takhle, tak je to nabito. Takže když jsem tu pušku kupoval, tak jsem ani netušil, jestli to je dělostřelecká verze nebo dělostřelecká karabina nebo jezdecká karabina. Rozdíl mezi těma dvouma verzema je ten, že dělostřelci potřebovali ještě bodák, takže tady by byl vlastně takový výstupek, kde by se dal strčit bodák. Tahle ta puška ho nemá, ale asi v průběhu těch let byla upravována. Vlastně tady chybí vlastně takové očko ještě na popruh, který by byl vlastně tady. Ale při hlubokém zkoumání jsem zjistil, že to není žádná dělostřelecká karabina upravená na jezdeckou, je to opravdu jezdecká karabina. Ta jezdecká karabina má jednak tady zaobleníčko, aby se to dobře, protože oni tu pušku nenosili na zádech, ty jezdci, oni měli takové pouzdro kožené, do které to vlastně takhle strkali. Takže aby se jim to vlastně nikde nezadíralo v tom pouzdru, tak vlastně tady je to zaobleno. Oproti normální pušce Martiny Henry, tady ten indikátor nabití je zaoblenější a menší na těch karabinách. Ty karabiny nejsou tak obvyklé. Tahle je v docela perfektním stavu. Tady trošku nějaký oťuk je, ale takové staré pušky se to dá s tím počítat. Takže jezdecká karabina od roku 1871. Ty Martiny Henry prošly různýma úpravama. Byla Martiny Henry verze 1, 2, 3, 4. Toto je Martiny Henry podle tady tohleto, podle té dvoječky. Je to dvojka. Čistá dvojka, protože ještě někdy z jedniček dělali dvojku, takže vlastně tady, pokud by tady to ukážu pěkně, pokud by ta jednička byla přesně pod tady tou šipečkou a ta druhá jednička by byla vpravo nebo vlevo, tak vlastně z jedničky dělali dvojku. Martiny Henry jedničky měly ten problém, že vlastně docházelo k tomu, že tady, jak je vlastně ten vyhazovač těch výstřelných nábojnic, on byl takový pružný, takže docházelo k tomu, že při použití té páky nám docházelo k tomu, že ta páka nešla úplně dotlačit dolů a tím pádem vyhodit ten náboj. Takže vlastně Martiny 1 byla upravena tím, že ten vyhazovač, který vyhazuje ten prázdný náboj po výstřelu, nebyl tak pružný, byl vlastně zakalen a byl tvrdší. Tím pádem vlastně z Martiny 1 se začala vyrábět Martiny 2 a každá ta puška po dvojice byla vlastně 3, vždycky měla nějaké upravení něčeho. Martiny 4, poslední verze, která vlastně ty Martiny se vyráběly od roku 1871 do roku 1889 a 4 měly vlastně prodlouženou tady tuhletu páku, byla delší, aby vlastně se s tím asi lépe operovalo. Ta puška má strašně moc všelijakých znaků anglických. Já bych chtěl některé ukázat, některé
vlastně říct, co znamenají. Takže tady vidíme vlastně zbytek královniny koruny. Tím pádem každá puška, která byla takhle označena, tak vlastně patřila královně a anglickému království. Tady je taky značka, to VOR je taky značka vlastně, že ta zbraň patří armádě a královně. Tady Enfield, vlastně to je výrobce, ti tu pušku vyrobili. Tady je rok 1886, doufám, že to bude dobře vidět. A to bylo vlastně doba, kdy ta puška byla vyrobena a nebo někdy i opravena. Jo, oni někdy to dělali krásně, ty číslice někdy tak trošku halabala. Mohlo být, že ta puška byla opravována v roce 1886 a tím pádem ty číslice nejsou úplně krásně, jakože by byly vyraženy. Tady je další vlastně korunka se šipečkou, to znamená, že to je nějaká přijímací značka vlastně armádní. Tady ta dvojka, to rozpoznáváme, že to byla Martini 1 až 4, takže dvojka je Martini 2. Pod tím ta dvojka, tady jestli krásně vidíte, to znamená, oni tehdy, když ty pušky vyráběli, tak měli lepší pušky a horší pušky. Lepší pušky byly jedničky, ty šly přímo do boje. Pušky, které měly dvojku, byly vlastně jednak, já nevím, když si představíme třeba v Afghánistánu, tak byly prostě někde ve strážní službě, nebyly jako určený přímo pro boj. Ale v dnešní době už je to absolutně jedno, jestli to je ta jednička nebo dvojka. Ty všechny, ty pušky se byly v několika válkách. Ve válce proti Zulům, všude možně se s nimi střílelo, dokonce ta puška byla vyřazena vlastně z armády anglické v roce 1918, takže vlastně po první světové válce. Tyhle zajímavosti ještě k těm karabinám, které mají 95 cm na délku, je to, že vlastně tyto karabiny z začátku letectví byly používány vlastně k sestřelování balónů. Letadlo ještě neměla kulomety, takže prostě ten pilot nebo ten jeho druhý nějaký pozorovatel nafasoval tuhletu pušku a v té měl speciální Martini Henry náboj světelný zapalovací a tím vlastně, když prolétali kolem toho balónu Angličané, kolem německého, tak se snažili vystřelit a zapálit ten balón. Pokud byl naplněn vodíkem, tak to by znamenalo konec toho balónu. Tady jsou ještě další značky. Trošku ukáži. Takže tyhle ty značky, to znamená nějaká přejímací značka armády, teď je tady korunka, Romano 18, tady to je, myslím, že taky, to je nějaký ten kontrolor, který tu pušku vlastně vzal, přezkoušel, různé ty dvě korunky, tady znamenají vlastně, že to bylo zkoušeno s nábojem, který byl dvakrát nebo někdy i třikrát silnější než to originální náboj. Vlastně oni tu pušku vlastně předimenzovali něco jako tormentace a vystřelili s ní. Pokud ta hlaveň to zvládla, tak vlastně byla namontována na tu pušku a zbraň. I ten závěr vlastně byl kontrolován a pokud to všechno zvládlo ty přemrštěné tlaky, tak to bylo vydáno vlastně armádě. A převzato. Tohle je přímo armádní značka, tady tohleto VD nebo taková ta střížka, to je přímo armádní přijímací značka, tu najdete na všech anglických zbraních. Tahle ta značka, abych řekl X s čárkou, to znamená, že ta zbraň byla vlastně zrušena vlastně v armádě a byla normálně prodána někam jinam. Tady máme odklapovací hledí, tady je nějakých 1000 metrů, to asi docela optimistické. Jsem tam na té zbraní je trošku vidět, že tam byla trošku povrchová koroze, ale ta hlaveň je relativně dobrá na to, co ta puška určitě v životě zažila nebo vystřílela. Jak říkám, několik válek, povstáních, všude možně. Angličané s ní vlastně po těch 40 let vlastně udrželi anglický pořádek ve všech možných světadílech v Indii, v Africe, různé povstání. Ta puška možná byla i v burské válce vlastně, kdy Angličani
prohráli nejdříve proti Búrům a potom vlastně po roce 1900 vlastně opět při druhé búrské válce dobili vlastně Búrskou republiku a už tam zůstali. Tady opět vidíme všechny možné značky. Tohle je vlastně zpevnění z pozdější doby. Pozdější dobu myslím do toho roku 1890. Jo, tady je ještě čistící tyčka. Vlastně z té pušky ta čistící tyčka byla jednak čištění, jedna kdyby došlo k nějaké závadě a nešel ten náboj normálně vyhodit přes tu páku tady, tak vlastně tou tyčkou se to dá, tyčka je tak dlouhá, aby došlo vlastně k tomu vyhození toho vystřeleného náboje. Zde si můžeme povšimnout ještě, jo, ty pažby měly strašně moc různých značek, tahle není moc čitelná, ale připadá mi nejvíc podobná vlastně značce, že ta puška byla někde v opravárenském závodu, čemuž by odpovídalo i vlastně to halabala vyražení to 1886, co jsem takhle se díval na výto těch karabinů. Tady vlastně taková opěrka pro ten střílející prst, nebo vlastně pro ruku, protože když střílíme, tak oni vlastně nedávali ten prst semhle, protože ten náboj byl docela silný, aby při zpětném rázu tím prstem dostali do pusy nebo něco takového, když měli zalicelo. Takže vlastně ten prst se originálně dává semhle, takhle, nikdy se to nechytá, nemělo by se to teda, no v tehdejších manuálech se to nechytalo takhle, ale takhle. Ty karabiny měly trošku slabší prachovou náplň než ty pušky, které byly ty delší. Martiny Henry ty normálně pěchotní, protože u té karabiny nebylo potřeba střílet takovou velkou vzdálenost. Ta dlouhá Martiny Henry tam 1200 metrů se s ní střílelo a dá se s ní trefit vlastně do terče. Takže puška je to zajímavá, v českých krajích ne moc obvyklá. Strašně moc těch pušek je různě padělaných, jo, nebo se vyráběly později, po roce 1890, třeba v Egyptě nebo v Afghánistánu. Jo, tak, ale tahle ta opravdu má ty originální značky, to jsem jako kontroloval, tady ten Enfield a to, i ty, vlastně dalo by se říct tormentační, jo, tady ty 2 korunky vlastně. Nejdřív vlastně si vyrazila, myslím, že jedna, když přeplnili ten náboj jako jednou tak silně, než je originál, a potom 2, když 2krát. A ta puška to zvládla, vystřelila a není žádná závada. Takže už se těším, až někdy si z té pušky vystřelím, až seženu náboje, nebo si koupím. A je to opravdu impozantní puška s velkým nábojem. A určitě by to měl mít každý člověk ve sbírce, pokud ji sežene. Těch dlouhých pušek je strašně moc, těch karabin samozřejmě, protože jich bylo vyrobeno méně, tak je jich méně. Rozborka se provádí, a vlastně tady se vyklepne tady to je čep, on se vyklepne tady na tuhletu stranu, potom se to trošku jakože zlomí a tady tohleto se vytáhne a dá se ten mechanismus celý vyčistit od černého prachu, takže když se z toho střílí černoprachové náboje, což asi vždycky, tak je potom člověk musí to hned vyčistit od té střelbě. Tak jo, pokud byste znali někoho, kdo vyrábí ty náboje 577 450, pokud je přebíjí někdo, tak bych byl vděčný za informaci. A já uvidím, jestli to budu přebíjet sám, nebo co a jak s tou puškou budu dělat, abych si trochu zastřílel s ní. Plánuju samozřejmě, když seženu nějaké náboje, prostě, tak plánuji tormentaci určitě a asi bych si tu pušku chtěl nechat, no, uvidíme, co jak bude. Cvaká ta puška perfektně.
teda cvakání, myslím, střílí. Tak jo, mějte se hezky, dejte mi palec nahoru a příště nashledanou, snad už konečně u brokovnic, abych trochu probral i brokovnice do roku 1809.